Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 923 ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Trutnov hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Chlumec nad Cidlinou, pravidelný příjezd v 9 hodin 27 minut.